Robertem, minulém utkání to byly 4 branky, dnes jste vyšli střelecky na prázdno, co se směrem dopředu nedařilo? Proměnili jsme šance, v první poločas jsme tam měli, si myslím, 3, pak dá se říct 100% šance, ale prostě jsme je neproměnili a měli jsme i trošku smůlu, že jsme tam trefili břevno, tam stačilo pár centimetrů a bylo by to v bráně, ale prostě pak Sparta proměnila 2 šance a na to je to dost zkušený mužstvo, aby se to pohlídalo. Pro Baník to byla už 5. prohra v řadě tady na Letné. Nemáte už to trochu v hlavách, třeba když se jedete na ten zápas? To určitě ne, jako tyhle zápasy proti Spartě jsou vždycky takový vyhecovanější než ty ostatní a myslím si, že postavení v tabulkách, i když teďka jsme hned za sebou, se to maže a takže každý zápas může vyhrát kdokoliv, ale samozřejmě 5 zápasů za sebou už je dost. V té aktuální sezóně je to od Baníku hodně nahoru dolů, ty výkony, jak to stabilizovat, kde najít ten klíč k tomu, aby ta hra byla vyrovnanější? No, musíme si víc věřit, asi si myslím, trošku na nás byla znát nervozita, i když jako jsme si vypracovali dobré příležitosti, tak to nás prostě musí zvednout a nesmí se bát hrát a věřit v to, že máme nějaké kvality a ten gol pak jako tam spadne a to štěstí se obrátí k nám. Děkuji za rozhovor. Jo, díky.